A opačně, tady je. Jo. To by bylo Ono už to točí. On vytočil sebe, jo. Jo, nějaký blázen už tady jede. A to nejsou našinci. Tak jedu, slápni na to. Tak, pojďte. A lagunka. Pojď, no, pěkně, pojď. Tak, pojďte chlapci, pojďte. Nepískaj gumy. Tady nějaký skutříky pěkný. A to bude hezký záběr. Tak jaký to je? Jaký to je? Tyhle boží. Už tak si zavři okno, kdyby kopnul. Zavři, no. No, to je právě úplně něco jiného než na motorce, si myslím. Dobrý, a sedí to pěkně, ale. Asi to právě není zábava pro toho spolujezdce vůbec, když jsme byli ve Francii, jo. Blázni. Jedou jak blázni, to hrozný s nimi. Člověk je nestíhá, absolutně. A už máme znovu se nám chytili. Předjetě. S čím serou, ty vole. No. Žádný kolísko na zem. Teď. Tam je můj Goldras. Ještě tam je. Tak aspoň mám zážitek tady z laguny. Taky jo.
Fir motorky. Pro motorky je tady 70, jsem koukal. Tady to musí být pro ně ráj. To můžeš jet jak chceš. No, přesně tak. Někdo kousek rovnej. Vázni. No, hrozný lázny, poleno a zemi. Milch, Österreichische Milch. Znova. To je 70. Za Ondrou se jede líp totiž.